Pákistán, loni těžce postižený cyklonem, potřebuje stále všestrannou pomoc. Nešťastnému obyvatelstvu pomáhá i náš Červený kříž. Na pražském letišti nakládají už druhou zásilku sušeného mléka, léků, přikrývek, stanů a různých oděvů. Šest a půl tuny potřebných věcí dopraví do pakistánského města Islamabádu naše letadlo IL-18. Asuánské vodní a energetické dílo je největší stavba v několika tisíciletých dějinách Egypta. Byla vybudována s hospodářskou a technickou pomocí Sovětského svazu. Nikolaj Podgorný, předseda prezidia Nejvyššího sovětu a prezident Anwar Sadat otevřeli hydroenergetický komplex v den nedožitých 53. narozenin prezidenta Násira. 12 agregátů bude vyrábět 10 miliard kWh elektrické energie za rok. Asuánská přehrada přesvědčivě dokazuje, jak účinná a plodná je spolupráce mladých rozvojových států se socialistickými zeměmi. Pošty v Británii byly zavřeny, telegrafické a telefonické ústředny přestaly pracovat. 200 tisíc poštovních zaměstnanců si chce stávkou vynutit zvýšení mzdy o 15%. Vedení pošty je ochotno přistoupit pouze na 8% zvýšení. Řada odborových svazů a organizací vyjádřila se stávkujícími solidaritu. Konzervativní vláda využívá stávky k vyvolání protiodborové nálady u postiženého obyvatelstva. K prozatímnímu doručování pošty zorganizovala dokonce tlupy motorizované mládeže a má v záloze i vojsko. 30 milionů dopisů denně však tito stávkokazečtí motorkáři nemohou zvládnout. Spolkový kancléř Brandt, který jednal ve Francii o rozporech v oblasti hospodářské a měnové unie, navštívil i Colombey Les de Glise, kde položil věnec ke hrobu Charles de Gaulle. Doktora Schrödera, místopředsedu opoziční CDU, přijal v Kremlu Alexej Kosygin. Krátce po této návštěvě hodnotil Schröder jako jediný z opozičních politiků na sjezdu CDU v Düsseldorfu poměrně realisticky Brandtovu současnou východní politiku. Za to doktor Barcel, předseda parlamentní frakce CDU-CSU, který krátce před sjezdem jednal ve Varšavě s novým polským vedením, odsoudil v Düsseldorfu Brandtovu východní politiku jako slabožskou. Na pozvání ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu a sovětské vlády přiletěli 25. ledna do Moskvy na jednodenní návštěvu představitelé Československé socialistické republiky dr. Gustáv Husák, dr. Lubomír Štrougal a Vasil Bilak. Delegace se mimo jiné vzájemně informovali o přípravách sjezdů obou bratrských stran. Staroměstskou radnici navštívil předseda Federálního národního shromáždění profesor dr. Dalibor Hanes. V Brožíkově síni ho uvítal primátor dr. Zdeněk Zuska. V besedě se členy Národního výboru hlavního města Prahy a předsedy obvodních národních výborů jednal o nejpalčivějších problémech hlavního města. Na staveništi na Pankráci se soudruh Hanes seznámil s pracovníky metra a s postupem práce sovětského razícího štítu. Z tunelu metra odjel předseda Národního shromáždění na prohlídku pražských sídlišť. Několikaletý sen pražských sportovců, společensko-sportovní středisko na Maninách, se snad stane v brzké době skutečností. V budoucnu tu bude končit jedna z tras metra a s tím také počítají autoři vítězného projektu Jaroslav Paroubek, Arnošt Navrátil a Luděk Tódl. Jak budou jednou Maniny vypadat, vidíte na maketě.
Dneska jsou však ještě místem nejrůznějších skladů a haraburdí. Ve Smetanových sadech v Prostějově, téměř ve středu města, byla loni v listopadu dohotovena budova nového kina Metro. Investorem stavby byl štáb civilní obrany Jihomoravského kraje a proto má kino také dvojí účel. Kromě promítání panoramatických 70mm filmů, může jeho podzemní odolná část sloužit v případě potřeby jako spolehlivý kryt pro obyvatelstvo. Amfiteátr v železobetonovém válci je zakryt kopulí o průměru 27 metrů. Prostějovské kino je jednou z prvních víceúčelových staveb civilní obrany u nás. Anglická letecká skupina Rudé šípy je známa svou mistrovskou akrobací. Výkony pilotů proudových letadel o velké rychlosti jsou obdivuhodné, často však překračují meze bezpečnosti. Jen za poslední dva roky měla letka 6 nehod. K nejtěžší došlo v minulých dnech. Při provádění riskantního cviku se dvě letadla srazila a 4 piloti se zabili. Letošní zima u nás není k milovníkům sněhu zatím příliš štědrá. Proto vám předvádíme krásu zasněžené krajiny, alespoň v biografu. Tyto zasněžené hory jsou Krkonoše, ale z polské strany. Našich jižních sousedů v rakouském Bad Gastajnu měli se sněhem také starosti. Závody Hahnenkamm na proslulé sjezdovce musely být narychlo přeloženy do Kitzbühelu, kde uspořádali na jakž takž sjízdné trati mezinárodní slalom obody do světového poháru. Po nejlepším čase v prvé jízdě ztratil Gustavo Tény nervy a ve druhé si všechno pokazil. Západní Němec Neureuther na obtížném terénu dokázal, že už dnes patří k lyžařské elitě. Vítěz loňského světového poháru Francouz Jean-Noël Ogier. Ogier zvítězil a je zatím v čele letošního světového poháru.